Honza Čenský. Dobrý večer. Ano, můžu hned impertinentní otázku? Prosím. Jak dlouho ještě budeš hrát Pohádkový princ? Dlouho, Petře, dlouho, já to počítám nejméně tak na 5-6 minut. A pak se rychle přes role strašidel přehraju do rolí pohádkových dědečků. Nebude se ti stýskat po tom, že jako po tobě šíleli ty krásné princezny, co? Tak bude, nebude. Petře, ty sám často říkáváš, že by se člověk neměl nechat ničím otrávit. To máš pravdu. My jsme ti taky na rozloučení s tvojí princovskou kariérou připravili nádhernou princeznu. Ale ta je tak krásná, že ta se na role babiček ještě opravdu přehrávat nemusí. Jo, ale pozor! Honzo, ta by tě mohla otrávit. Vážně? Kateřina Brožová! Káčo, na tvojí Marišu v Novotách se opravdu, že jo, nedá zapomenout. Zapomenout nemůžu. Na hromek jsem líhala, na hromek vstávala. Bylo to nějaký žití. Je to nádherný, Kateřino, ten kostým, ta řeč. Co? Ale jestli si dobře pamatuji, tak ty jsi mluvila trochu jiným jazykem. Aby ses přiblížila dnešní mládeži, tak si použila jazyk dnešních diskotek, že? To si pejš, vole. No pravda. Pruzuj fotr, jo? Čemu se gebíš, vole? Kde jsi schrastil tenhle somrák, čoče? To kostým. No, počkej, Kateřino, já hraju pro ty nejmenší děti, já nemůžu hned takhle hrc. Hrc? Přesto bych chtěl najít nějakou tu fintu, abych se skutečně těm nejmenším divákům přiblížil. Třeba, že bych to zkusil moderně. Milé děti, teď už princ nepřijede na bílém koni, ale přijede pohádkovým vozidlem. No to víš, to ty děti se zblázní, tohle je, no, to je moderní. Tak počkej, tak já přidám. No. Tak a místo kordu budu mít pohádkový mobil a počítač. Ale no, prosím. V tomhle vohozu tě pošlou leda tak do penálu, vole. Vidíte to, děti, jak je to ošklivá princezna? Já ti poradím, ano, jak se těm malým dětem přiblížit. Kolik už máš Pokémonů? Petře, 149. Držíte kece, jo. Stačí jeden a vyjdu Mr. Pokémon. Vážně. Nemáš nahoru Charmandra? Čeče, Charmandra nemám, mám Ashe. Jsi přece pakovylízaný, Ashe není Pokémon, ne? A hele, a co ty, Marišo? Máš Pikachu? Tak Pikachu zrovna ne, teda. Jak to, že ne? Jak to, že nemáš Pikachu? Já chrastím jenom vodní pokémony, přece. Tak to máš určitě Krabbyho, Tentakula a Steela. A Goldaka, vole. Goldaka, vážně. A prázdnej bejvák plnej chlastu. Počkej. Počkej, ty máš opravdu... Hle. Milé děti, já se hned vrátím. Hele, Pipino! Ty máš Goldaka, si děláš prdel, že jo? Kateřina Brožová! Jan Čenský. A teď